Vyberte nástrojníka, vodu mašiny a posíláme. Takže start na poprvé, všechno se podařilo. Trošku na rozhovači asi mají tu zádrhu, nebo možná ne. Nemá zapojeno, nemá zapojeno. Tak já bych trošku šetřil tu vodu, ale tam péne zalíváme. Tam je krově. Takže start opět na to prvé. Všechno zapojeno. Už jste to. Takže opět start na to prvé. Zapojeno máme. Takže star se nám podaří. Takže star na poprvé. Já to vidím všechno v pořádku. Zapojeme. Takže start opět na poprvé, kluci vyběhli, pojď nám letí do vody, všechno je zapojeno, bude to. Tak proběhl na jedničku, vidíme zadrhel na koši a budeme čekat, co mašina dožene nebo nedožene číslo. Start na poprvé, kluci do toho vlítli. Košiček na jedničku, absolutně přesně. Takový star mu vyšel na jedničku. Na základně se porováme. Start na poprvé, tak základna vymetená, kože v kádí a posíláme vodu do stroje. Takže start na poprvé, pošlice dáme letí do kádě, všechno je zapojeno.
Takže start na poprvé. On to pizza tady trošku hůř. Chybe třetí, bez diskuze budou chybět, no a bohužel už i ten rozdělovač bych řekl, vy máte ten metr. Základna vymetená, odběhy na jedničku! Zůstává na poprvé, všechno nacvakáno, kromě toho prvního a nejdůležitějšího. A to je košíček, který nám odcestoval až k diváku. Takže mladíci z Hradové nám do toho vlítli, všechno je zapojeno, koš je ve vodě. A uvidíme. Start na poprvé. Všechno máme zapojené, košík trošku na jistotu, ale na 3D to nebude měrný. Nebo spojí, kde měl držet, rozdělovačili to taky vytrhlo. Start se nám povedl,
na poprvé točí námetí do kádě, máme zapojena, takže uvidíme, jak to bude naplynout. Tak teďka bych... Takže Kosov na dráze, Kosov prvním startu, hned se to povedlo, Darsku se si nevěděl. Lesice už nám odstartovala a základně je vymeteno a Plzňáci to ženou dopředu! ...16.85 rychleji napravo, 16.77 Olesnice Micha pořadím a ujímá se vedení.